Já vás vítám u druhého dne, kdy jedeme teďkon na návštěvu do Comics Pointu. Tady s takovým menším srazíkem, partičkou, kterou už znáte. A tak jako trošku musí být. A jedeme teda zase na Chodov dneska. Kami si tam vybrala jednu knížku, tak jsem zvědavá na její reakce, až ji bude držet ve svých rukou. Já z toho úplně nadšená. Help me! Nějak moc lidí tady. Přistupujeme teďka teda na C-čko, aby jsme mohli dorazit na Chodov, kde na nás čeká Green a vypadá to, že už na metro jede. Ale prosím, já už chci odsaď pryč, ale myslím si, že nejenom já. Chceš si tady čem bude slyšet? Jo, bude. Jo, to je dobré. To je náš? To je náš. Ty vole, nesnáším to. Tady už jsem. A nás čeká ještě dvě nebo tři dostávky. On mě zabije. Já nevím, ale a pak vystupujeme. Vystoupili jsme na Chodově, akorát jdeme najít Greena. Kami si tady dala na ruku dezinfekci po masné tyči, jak říká Aneška. Že jo, Aneško? Masná tyč? Masná tyč. Měli bychom ho mít někde u vchodu do nákupáku. Třeba jste u Comics Pointu. Čeká na nás. Po asi 15 minutách hledání. No dobře, tak ne 15 minut, tak přeháním. Tak 10 minut. Jsme se dostali konečně na místo určení, kde by měl být někde blízko. Někde blízko? No, tak teď mi řekněte, kde máme Greena. On nás určitě vidí a jenom nás trolí. Ahoj, Greene. Pozdrav taky. Dobrý den. Jak dlouho čekáš? Půl hodiny. Tak dobrý, nebo je to moc na tebe? To je kurva na mě. Já si myslím, no. Už tam vidím Toma. Takže... Ty máš toho čtyřkopího. Ten tu není. Maxe tady dneska nemáme, ale to vůbec nevadí. S Maxem jsme se viděli včera. Teďka to přemýšlím, pojď nám pane myslíte. Ahojky. Čus. Budeš ve videu. Já jsem nemocnej. Já to slyším. Dneska tu máme Toma, včera jsme tu měli Maxe. Že pohodička. Je krásný, když vás teďka budeme mít ve videu oba. Doporučuju. Mám přečtenou jedničku a je to top. Doporučuju, fakt. Ok, díky. Jo, tak to je dobrý. Tak to hodně přehledu. Tady máme doporučený přímém přenosu a tam vybral úplně libovej komiks. Fakt jako skvělej. Tak jsem zvědavá, jestli si Green vybere. Bereš to? Aha, pozor. Už je to tady. Aha, už mě vidí. Co jste vybrali? Ahoj. A ještě mám zálusk na Lamu. Lamu, počkej. Ne, prosím, Fortnite, ne. Pesek je hebká, ale. Jakože pop figurku? Pop figurku tamhle. Wow! It's so beautiful! Co ty, Aneška? Já jsem před vejplatou, takže... Takže ty sem dojdeš ještě. Pověz nám, kam je, co jsi vybrala. Dala jsem na trička, mají teda tady větší výběr cap. Musím doporučit. Ty jsou pak pohodlný. A mají tady zaklínače a já si jdu pro průvodce světem Assassina. Co ty, Ady? Ahoj. Ahoj. Já jsem se našel tady doktora Strange. Co po čem jsem koukal? Ano, ano. Bude to zajímavý počteníčko, aspoň budu mít jak zabít čas ve vlaku, zítra až pojedu zase. Altair, jako... Vím, že ta hra je repetitivní, ale on byl borec.
On byl tak dobrý, já jsem sem. Prostě dobrý. A samozřejmě Ezio Auditore. Ta je z toho, z minifilmu, který vydali, a je tam smrt Ezia. Je to minifilm animovaný. Ty, já mám dobrý komiks. Který jaký máš? Který mi doporučuji. Ty bandy, že jo? A pak ještě půjdu na anglickou nebo na palátku, tam se koupím ty mýty, jo? Ten druhý díl. Já mám první doma, takže se koupím druhý díl. Protože jsem skáněl všude možně. Mm-hmm. Ale banda jako fakt stojí za to. Takže si necháme poradit od Toma nějaký komiks. Aby jsme pak mohli rozmýšlet, co vlastně teda vemem. Ukaž mi to ještě jednou, co jsi pro mě pokračování, vybral. Kdybys chtěla. Ty kráso. Hele, to vůbec nezní špatně jako. Co já v klidu? Já si myslím, že dobrý. To by tě, myslím, bavilo. No jako kdyby jsem fakt jako nechala vlastně úplně čistě na tobě nějaký výběr, jakýkoliv, ať je to jakýkoliv žánr, úplně fakt máš volnou ruku. Tohle. Wolverina? Wolverina. Hodně dobrý. Oni si to vlastně rozdělili padouši, že jo? Mhm. Protože všichni superhrdinové umřeli. A někdy na začátku je mapa Spojených států. Mhm. A když se koukneš semka? Pim Cross? Mhm. Tak Pim Cross... Tohle. Oh. Jakože dobrá kresba. Takže Wolverine. To by se ti líbilo. Mm. Taky nějaký fajty, jakoby takový prostě. Strašně, to, jo? Bož. Že máme další tip na další komiks od Toma. Tak uvidíme, Wolverine. Ještě něco bys tak jako tipnul? No klidně. Jsem s tím. Tak to vydrž. Tohle tam. Batmana, jo? Batmana. Jako na DC moc nejsem. Ne? Ale jako nevadí mi. Asi každý Batman, respektive jakože posedne něčím, čeho se bojí. Mhm. Tento nakažený Jokerem. To zabijí všechny. Oh shit. Tak to je hodně cool, no. To je super. To je hodně hustý. Dobrý, aspoň mám takhle, aspoň mám na čím přemýšlet. Mm. Mě tady teda furt dost zaujal a pokaždý mě tady zaujme Tom of Finland. Myslíš tu? Tu velkou. A pak teda Max říkal, že ještě nějaký kapesní vydání. Co? To je tohle je knížka, to byste si měli každý pořídit. Pro vás. Oh shit, ok. A to mi připomnělo malovalo, policijní akademii. Fortnite. Takže to je tam monopol, ne? Ne, to jsou ty postavičky. Vidíš tu pořádnou koňskou klobásu tady? To ne, že to není koň, to je osel. To je osel. To je ještě osel. Kdyby to byl kůň, ale on tak osel. Jak můj oslý. Ale já vám říkám, že se jednou prostě pro toho Toma of Finlana dojdu. Jenom pro ten princip toho, že mám Toma of Finlana. Co kluci, jak se vám to líbí? Tenhle to je dobrá knížka. Jako příběh to má dobré zpracování, jako, tak jo. Zaujme to na první pohled, o tom žádná. No, ale pak tady máme ještě jednu věc. Pro kterou se fakt jako musím a fakt jako musím dojít. A myslím si, že by jí měl mít každý fanda Blizzardu. Oh shit, kámo. Proto si prostě musím dojít. Všechno je to v češtině, jsou tam prostě komplet všechny kresby do WoWka, do Warcraftu, prostě Blizzardí. Kresby. Jsou tam nějaký kontenty jenom takový, jakože co mohli použít, co nemohli použít. Prostě je tam komplet všechno. Jess Mambová, televize Markýza. Děkuju. Včera, když jsme tady byli s Maxem, tak mi nabízel ještě knížku Truchlivý amore pražský. Tu knížku doporučuje sám Samuel L. Jackson, což mě úplně mega zaskočilo. Tady nám chodí Amorek s Golemem na pivo. A tady máme Jana Nepomuckého. Jan Nepomucký se tam s Amorkem jako dohadujou kvůli Krotitelům duchů 2. Protože to Jan Nepomucký zhanil. Takže jako asi dá. Alfík má nakoupeno. Greens Adam mají nakoupeno. Tam Kamča má taky nakoupeno. Já doufám, že jste všichni spokojený. A proto lidi, choďte nakupovat do Comics Pointu, protože prostě takováhle obsluha a takový rady, co tady dostanete, to jen tak jako v kramě. Prostě nezažijete. S Tomem se pro dnešek loučíme. Děkujeme. Čus. Děkujeme moc za rady.
za... Vůbec za co? Maličkost? Vždycky je za co. Je to moje práce. Skvělá práce. Mě. Ty jo, normálně, jsem našel komiks, který jsem potřeboval. Vycházíme z Comics Pointu. A zacházíme. Honon. Lidi, prostě Comics Point, fakt, normálně, ty lidi tam jsou opravdu úplně skvělí. Úplně, ale úplně totálně. Lidičku, ti? Jenom rychlosti, mám první dva díly komiksu Doktora Who. Oh yeah. S desátým doktorem, měli tam ještě 12. To přijde potom. Další kepu, musela jsem. Doom Eternal, tričko. Tak, placatku Assassin's Creed, největší hřeb toho průvodce s Assassin's Creed. Kami je totiž taková Comics Point věrná zákaznice. To prostě no. Vždycky, když jsme tady, tak nikdy neodejde s prázdnou. A to i když tam jde sama. Koukám, že Green už si začal číst komiks, co si pořídil v Comics Pointu. Co nám o tom zatím povíš? Máte do Comics Pointu a kup si Panda Comics. Je to mega dobrý. Už jenom dvě stránky a jsou fakt liboj. Že upaluj a kupuj. Myslím si, že dnešní nákup v Comics Pointu splnil očekávání. Všichni mají radost, všichni jsou spokojení s nákupem, všichni jsou spokojení s obsluhou, protože říkám to prostě po každý a budu to říkat furt, že... Comics Pointu opravdu dělají skvělí lidi. A já si hrozně vážím takových lidí, protože přece jenom se to nevidí všude a nevidí se to moc často. Nebo hlavně už jenom z toho důvodu, že vlastně lidi, co pracují v Comics Pointu, tak vědí, o čem mluvějí. A je to prostě pecka. Já jsem vždycky tak hrozně ráda, když se takhle sejdem a hnedko potom je ten nákup v tom Comics Pointu příjemnější, protože všichni, co tam prostě takhle vždycky jdou, pokecáme a je to hrozně fajn, takže kdykoliv, kdybyste někdo chtěl, není problém dohodnout se a někdy jít s náma, určitě je každý vítán. Comics Point forever. Dobrý zoom. Děkuju.